Když se řekne gestapo, mnoho lidí si představí hlavně brutální mučení zatčených při výslechu. Nacistická tajná policie však používala širokou škálu pracovních metod, mnohdy velice sofistikovaných. Zatímco rádiové protihry s Londýnem a Moskvou, prostřednictvím zatčených radistů, většinou v českých zemích nevycházely, protože nejeden z radistů vpašoval do depeší domluvené varovné značky, velké úspěchy slavili nacisté s metodou volavčích sítí. Šlo o fingované ilegální organizace, jimiž se gestapo snažilo kontrolovat domácí odboj. Výsledky v tomto směru prokazovali zejména komisaři gestapa Eval Taut v Brně a Vili Leimer v Praze. První k tomuto účelu používali konspirační brněnskou obchodní kancelář Erlan v Jánské ulici číslo 7 a nebezpečné konfidenty mezi nimiž Vynikal bývalý rotmistr Československé armády Viktor Lišánek. Významnými postavami Lajmerova týmu byli bývalý profesionální boxer, dentista a později dopravní strážník Československé policie Jaroslav Nachtman a bývalý komunistický funkcionář ukrajinec, inženýr Nestor Holejko. Oba se spolu se svými komplici úspěšně vydávali pod řadu krycích men za zástupce vedení odboje či parašutisty z Londýna a Moskvy a pronikli tak do řady odbojových organizací, které potom kontrolovali. Když šlo o zbraně, tvrdili falešní odbojáři nejčastěji, zbraně se mají odevzdat do centrální úschovy, odkud budou vydány v případě potřeby. Svými aktivitami paralyzovali nejednu odbojovou organizaci a do vězení či na popraviště dostali stovky lidí. V Praze se síť konfidentů například opírala o firmu Glava ve španělské ulici číslo 63. Ta obchodovala se sklem a mnoho jejich zaměstnanců nevědělo, že zároveň svými financemi kryje činnost volavčích sítí, tedy i platy konfidentů. Glava řídila a kontrolovala na devět stovek konfidentů, ale nebyla v Praze v tomto směru zdaleka jedinou. V závěru války si lidé kolem Nachtmana vytvořili odbojovou organizaci Brutus, a stihli se infiltrovat do skupiny generála Hrabčíka. V jeho štábu v hotelu Ambasador na Václavském náměstí Nachtmant čeřil vodu jako hrdina ještě ve dnech povstání, než jej čeští policisté ze skupiny Blaník z hotelu vylákali a zatkli. Osudy konfidentů z volevčích sítí byly po válce různé. Ryšánek a mnozí další byli popraveni. Jiným se podařilo zmizet nebo nebyli vůbec odhaleni. Další se pro změnu staly konfidenty komunistické STB. Mezi nimi byl po návratu ze sovětského vězení i Jaroslav Nachtman.